Koupaliště Zavadilka už znáte, ale my vám teď představíme restauraci. Zaměřujeme se na českou kuchyni, ale ochutnáte u nás i dobroty ze všech koutů světa. V létě nabízíme posezení na zahrádce, vnitřní klimatizovanou restauraci a hlavně náš krásný prostorný sál, kde můžete uspořádat cokoliv. Svatby, rauty, meetingy, smuteční hostiny, školení, firemní akce, prostě vše, na co si vzpomenete. Důležité je, že nebudete platit žádný pronájem. Pokud třeba děláte doma oslavu, není pro nás problém jídlo nachystat, po případě odvést až domů. Sledujte nás na Facebooku Motorest Zavadilka, ať vám nic neuteče. Motorest Zavadilka na trase Mladá Boleslav Nymburk. Moc se na vás těšíme.